Petro, jak se vám hrálo na Letné, co říkáte atmosféře? Já musím říct, že to byl úžasný zápas pro nás, pro všechny. Tohle ta kulisa, která se dneska tady vytvořila, kolik diváků přišlo, musím říct, že je něco nepopsatelného a neskutečného. Hraje se v takovou chvíli úplně jinak? Tak samozřejmě, že se hraje jinak, když tady můžeme hrát tady na Spartě, na domácím stadionu, před takovouhle kulisou, na normální zápasy nechodí tolik lidí, takže my jsme si to dneska užili. Mluvíte o tom, že jste to užili a pracovala třeba i nervozita na druhou stranu? Tak každý derby je svým způsobem takový svazující. Nevím, jestli úplně nervozita, řekla bych, že taková zdravá, ale myslím si, že tím, jak jsme dneska nastoupili, hnedka kdo vyběhl dneska na hřiště, tak to z něj muselo spadnout i před takovouhle úžasnou kulisou, kterou nám tady diváci dneska vytvořili. O zápase se hodně mluvilo už celý týden, byla v něčem jiná třeba i příprava? Nemyslím si, my jsme se na tenhle ten zápas připravovali jako na každý den, to, že to je derby, my se známe, jak Slávy nás, tak my Slávy, my jsme si jeli ty svý noty a jenom v čem to bylo specifický, to, že nám Sparta dovolila hrát tady ten zápas na tomhle tom zápase, na tomhle tom za stadion, takže to bylo v něčem jiném. Vy jste se vrátila po mateřské, máte doma malé dítě, podporovali vás tady dnes vaše rodina? Nejsou doma, ale jsou tady přímo, jsem za to strašně vděčná, že tady jsou a já jsem vděčná za to, že jsem se mohla vrátit do týmu, že mi Sparta vytvořila takovýhle podmínky, že mi rodina vytváří zázemí pro to, abych mohla trénovat, takže co na to říct, jenom to, že jim můžu poděkovat všem. Berete od té doby fotbal třeba trochu jinak? Asi možná jenom trošičku nad tím jinak přemýšlím, ale jinak si myslím, v fotbale furt stejný, nejde nad tím jako přemýšlet nebo jinak. Děkuju moc.